děkuji za to pozvání. Pravdě řečeno, není nic horšího než takové ty omluvné pasáže na začátcích příspěvků, takže jsem zvolil omluvné pasáže na začátku příspěvku, tak to mám důvod. Za prvé, kolega Kolman je mi svědkem, že jsem zvolil, nejsem filozof, čtu filozofické texty strašně přímočaře a z hlediska nějakých úplně současných dilemat, tak tím pádem určitě bude špatně. A za druhé, ta druhá omluva je, že to je druhá nejhorší věc, co můžete říct, že to, co prezentujete, je work in progress a nedorozvinutá. A, tak to je přesně ten, to ani není ten případ. Odstatně jsem si uvědomil, že k vám přicházím s psychoterapeutickým účelem. Se s vám, jsem se rozhodl, že se podělím s lidmi kompetentnější, než jsem já, o dvě podivná podezření. Ta podezření obě vycházejí, no jedno vychází ze současnosti, druhé vychází z četby dialektiky osvícenství. Jedno se týká Hegla. To čtení ze současnosti souvisí s takovou diagnózou doby, která jako zažila před rokem a půl takové epizodní vzestup, pak zase to těch módních slov bývá upadla, jako tady popularita trochu upadla, že nevím vlastně, jestli by to šlo označit za publicistickou katastrofu nebo publicistický úspěch, a je to slovo postpravda. A vy jako určitě jste nějakým způsobem sledovali, víte, že to slovo postpravda vlastně strašně zarezonovalo a strašně jako měl strašný úspěch díky tomu, že jako nabízí takové přehledné rozdělení. Na jedné straně, a je vlastně zajímavé, že to slovo postpravda se používá často skoro synonymicky jako s fakty, že německým slovem roku se stalo postfaktič. Takže na jedné straně je pravda nějak redukovaná na fakta, nebo tím způsobem rozpoznaná skrz nějaký základ, který mají tvořit fakta, která produkuje většinou expertíza a vlastně hodně specializované vědění, které produkce často potřebuje jako různé podmínky, které jsou velmi vzdáleně dostupné většině populace. Ta pravda nějakým způsobem je v souladu s tou, řekněme, s liberálním paradigmatem a s nějakou stále ještě etablovanou mocí, je nějakým způsobem v souladu se Západem a jeho upadající mocí. A na straně druhé je nějaké šarlatánské mluvení o celku nebo nějaké propagandistické útoky a jako různý vyzývatelé pravdy, jak už mají podobu pravdových přímočarých propagandistů nebo různých jako šarlatánských útoků nebo jednu vědu. A na nějaké nejhlubší, na nějaké jako důležité úrovni ta pravda a nepravda souvisí s místem. Vlastně ta pravda je, jako funguje nějakým způsobem, má fungovat univerzálně, sociálně vzato se vlastně často říká, že nějak odpovídá pozici těch spíš výherců globalizace, zatímco vlastně ta jako útoky na pravdu přicházejí od lidí, kteří jsou nějak přikováni, připoutáni k místu, tady jejich jako protiúder proti té pravdě je nějakým způsobem sformulovaná zkušenost a je nějak souhladu s konzervativní hodnota. Tahle diagnóza postpravda byla vlastně používaná jako vysvětlení toho současného autoritářského nebo fundamentalistického, aktivistického obratu a jako tedy určité taky očištění těch stávajících institucí, které ve společnosti mají produkovat pravdu od jako jejich nějakého podílu. A to první podezření, o které se s vámi chci podělit, je vlastně podezření, že ta retorika postpravdy je určitý, jako není vlastně popisem toho fundamentalistického obratu, ale je jeho vlastně součástí a verzí pro liberální intelektuál.
vlastně, jestliže vnímáme ten fundamentalistický obrat jako nějaký jako po odstoupení od celku, od jako vlastně selhání všech jako velkých diagnóz celku, kdy tedy to, co se stalo důležitým, je nějaká identita, nějaké my, ať už je národní nebo náboženská nebo pseudonáboženská, vždycky si najde nějaký fundament, nějaké totemové zvíře, které se zredukuje. A tímhletím fundamentem, tímhletím totemovým zvířetem se pro intelektuály stane nějaký privilegovaný přístup k pravdě, nějaký, který tedy často má podobu převahy v těch přístupů k faktům. Myslím si, že jako, kdo řekl to jedno podezření, které je vlastně podměnou cestou k tomu, kam se chce dostat. Vlastně ono to má s těmi fundamentalismy společné dva další rysy. Za prvé tou redukcí pravdy na fakta nějakým způsobem jako ten postpravdivý obrat zrazuje možnost reflexe, který byl v tom pojmu pravdy. Stejně jako vlastně sklus nějakého demokratického nacionalismu do nějakého primitivního nativismu a tak vlastně zrazuje nějakou možnost inkluzivity v tom demokratickém nacionalismu, vlastně redukce pravdy na fakta jako zrazuje a popírá objekt, který chce zbožňovat. A tím třetím momentem, proč který inkluzuje v tom podezření, je vlastně časté hledání viníků, které samozřejmě má tu svrchní politickou podobu, ale často je to hledání výjimků ve vlastních řadách, jako postmoderní filozofové. Asi jste každý četli nějaký článek, který vysvětluje, že postmoderní filozofové, jak Bajan Tláč, tak trochu můžou za Putina nebo za rezonanci jeho propagandy v západním světě, což samozřejmě z nás mají sklon reagovat takovým stylu. Když se přišli pro postmodernisty, mlčel jsem v instituce postmodernista, ale samozřejmě víc se to nezastaví. A tím druhým logicky na řadě se může stát Adorno. Takovým momentem, který mě vůbec pohnul tímhle příspěvku, byl, že jsem byl jako náhodou přítomen rozhovoru velmi zajímavého ruského filozofa, který zrovna trápen přítomností tak silných antiosmicenských elementů ve své zemi s jedním americkým historikem a ruský filozof velmi vehementně a spíš přesvědčeně než přesvědčivě argumentoval, že Dialektika osvícenství je nejpomílenější kniha 20. století. Největší nesmysl, který jako vůbec byl o osvícenství, rozumu a podobně sepsán. A to byl takový jako moment šoku, jsem se hrůzou uvědomil a zkoušel jsem na tom přesvědčit, že Dialektika osvícenství je nejsilnější diagnóza 20. století. Asi si dovedete představit, jak trapný debatě to skončilo. Ale samozřejmě v tomhle kontextu jako jsou osvěžující nějaký kontradiagnózy. Takovou jako strašně silnou kontradiagnózu představuje kniha britsko-indického spisovatele a eseisty Anchov Anger, který teda, abych to stručně shrnul, dělá vlastně liberálním západním intelektuálům to, co udělá jako s hlavním hrdinovi své románu Baudolino. Znáte, román Baudolino, věrný sluha císaře Friedricha Barbarosy, pátrá po tom, kdo zabil Friedricha Barbarosu a pak je mu teda, jak zjeveno, že ho zabil on sám, že vlastně Barbarosa byl ještě živ, když ho Baudolino domění, že je mrtvý v pohřbě. A vlastně pankáč Mišia, Baudolino se spolu zhroutí a pak má to nějaké další konsekvence. Pankáč Mišia zkouší toto říct západním liberálním intelektuálům.
podstatě píše knihu, která se snaží vysvětlit vše od Trumpa po Hindutu, celý ten konzervativní autoritářský obrat, který samozřejmě, jako tady v té diskuzi trochu zaznělo, jako se hodně nabízí ho nějakým způsobem jako zaničit vinným jako dlouhé dědictví německého romantismu a jsou proto velmi dobré důvody a Mišra se staví na stranu těch, kdo říkají skutečně viníkem a jako provokatérem i všeho špatného německého romantismu je arogance osvícenství. To, k čemu my se musíme vrátit, abychom pochopili Trumpa a Hindutvu, je v podstatě spor mezi Voltairem a Rousseauem a musíme teda tu kritiku osvícenství koupit o něco chytřej než Rousseau a němečtí romantici, on se nestaví od toho na jednu stranu. Ale vlastně musíme si uvědomit, že jako pokud něco velmi intenzivně provokuje nějaký konzervativní autoritářský obrat, tak je to jako nesebereflexe osvícenství, jeho vztah k moci, jeho vlastně tendence vyhledávat privilegované nositele moci do společnosti a jejich pomocí se snažit urychlovat pokrok osvícenství. Arogance ve vztahu k nějakým pozdě příchozím, ať už to jsou pozdě příchozí modernizace, nebo ať už to jsou pozdě příchozí v rámci, jako pozdě příchozí modernizace ve smyslu jednotlivých společností, nebo ať už to jsou pozdě příchozí v rámci jednotlivých společností. Ta kritika je svým způsobem silná, ale v něčem jako nedostatečná. Nebo já skoro bychom si mohli říct, že jako pokud máme Hegla, tak už jako nepotřebujeme Mišru, že v podstatě jako tam to všechno je, že když jako ve fenomenologii ducha jako vyčítá Hegel, že osvícenství je úplně bláhové, když jako útočí na míru jakožto na nějaký podvod a vysvětluje osvícencům, že víra je zakouší jako mluvení, které neví, o čem mluví a které nerozumí věci, o kterou běží, když tak mluví o kněžském podvádění a klamání lidu, vyslovit samo bezprostřední opak toho, co tvrdí o víře, opakuje, ukazuje se víře naopak jako vědomá lež. Jo? Tam to je všechno vlastně stručně i samozřejmě jako zas bez těch zajímavých biografických detailů dějinám idejí, které tam ten Mišra má, jo? Ale který jsou tak někde po stránce 200 už trochu trávy. Ale jako, takže by se skoro zdálo, že tyhle ty námitky proti osvícenství už nějakým způsobem vyřešil Hegel. Jako kromě teda jako toho, že byl schopný vlastně jak pomenovat přínos osvícenství, tak nějakým způsobem pomenovat tuto osvícenskou eroganci, tak vlastně i nějakým, řekněme, já strašně zkrátím do formulací, které když tak asi budou jako specialist na Hegel za uši, nebo všetně poopravte, jako vlastně i tím jako politickým řešením v podobě teda toho, že ty univerzální ideje se vtěly vždycky v nějakých konkrétních států a vlastně i tím strašně ambivalentním pojetím rozumu, který vás, nebo jako tím, co máme své filozofie dějin, že vlastně tam je ohromné pole pro praktiky, jo? Že to není tak, že jako nějaký, ne Voltaire, ale nějaký jako nezdárný Jack Voltaire a přijde za Napoleonem a řekne mu, jak to má teda dělat, protože to vyčetl v těch knihách, ale vlastně jako jsou momenty, kdy vlastně ta intuice toho Napoleona jako je důležitější než to, co vyčetl filozof. Takže vlastně jakoby takový zvláštní vztah, jako ohromná ambice toho rozumu za cenu jeho ohromného sebeomezení v tom přítomným jako politickým čase. Takže já si myslím, že všude jako všude Hegel ty problémy, které Mišra naznačuje, vyřešil. Ale stejně, jako stejně jsme tam, kde jsme, nebo stejně to nějak nestačí. Takže možná tedy je nutné od Mišry přijít k Adornovi a Rogenovi a zkusím vypíchnout jako
tři momenty, kde se Adorno s Horkheimem přímo nějakým způsobem vymezují vůči Hegelovi v dialektice osvícenství, respektive na dvě místa, kde ho přímo citují, a jedno místo, kde jako citují tu větu, která se stala má státním spojujícím momentem toho dnešního setkání. Takovým momentem, když to člověk teď čte, tak skoro momentem překvapení, kde se objeví v dialektice osvícenství Hegel, je ten jakový spojující motiv první a druhé kapitoly, že vidíte, že ta druhá kapitola je vlastně exkurs k Odiseje a jako kdy vlastně Adorno s Horkheimem interpretují ty nejrůznější příběhy Odiseje jako případy buržoazního chytráctví, které vlastně ukazují, jakým způsobem jako buržoazie ovládá přírodu, když to strašně zjednoduším. A myslím, že neskreslím. Tak a vlastně takovým jako privilegovaným příkladem, ke kterým on se vrací v obou těch dvou kapitolách a rozebírá ho nejpodrobněji, je ten známý příběh Odysseus a Sirény. Všichni se předpokládám vybavíte, když ne, tak Odysseus tedy jako řeší to dilema všech námořníků, který tedy buď nebyl, nemohli slyšet ten zpěv Sirén, anebo když mu naslouchali, tak se jejich od, tak nevydrželi to pokušení navigovali loučnými sirénami, aby se roztříštila. Vyřeší ho tak, že se nechá připoutat ke stěžni, nechá zalít svým námořníkům už i voskem a vypádlují a nejenom, že neslyší zpěv sirén, ale neslyší ani zoufalé prosby Odysea, který jako chce změnit, jak se dalo očekávat, chce změnit názor a chce tedy se pod vlivem toho zpěvu, nechat jako navigovat směrem k jisté zkáze, směrem k Sirénu. A tady samozřejmě je Odysseus opět jako v té roli někoho, kdo obelský. Není úplně jasné z toho textu, jestli jenom přírodu, nebo taky jako nějak, respektive je jasné, že víc věcí. Řada těch metafor je vlastně v tom textu strašně multifunkčních. Takže obelstí minimálně přírodu a vlastně ten moment jako přesahu v umění. To obelstí vlastně umění, nechá na sebe působit a změnit jenom jako místo toho, aby první bylo něco, co ho úplně vytrhne a otevře nějaké radikálně odlišné možnosti, tak vlastně to promění nějaké kulturní zboží. A v tomto momentě Adorno říká, tato báje je pravda o buržoazní podobě vztahu pána a raba, který ten kousal Hegel. Odysseus je pán, který teda vkládá mezi sebe a sirény, které používá předmět ty raby. Ale jako, ta situace vypadá poněkud jinak, než jaký popsal Hegel. Jo? Vlastně celá je založená na minimalizaci a vyloučení rizika. Nikoli na jako riskování smrti, ale na minimalizaci vymazání nebo jako vlastně úplně vymazání rizika a zároveň tedy na maximalizaci toho požitku. Pro toho pána samozřejmě jako je tam to pokračuje tam nějakým způsobem jako to rozlišení, které kdy ti rabové paradoxně mají najednou jako víc moci než ten pán. A Adorno s Horkheimem nedoříkají tu možnost, že to je situace, kdyby se proti němu mohli vzbouřit. To je bezmocné. Ani to nenapadne. Ani Adorno s Horkheimem to nenapadne. A možná to nenapadne právě proto, že oni jsou sice mocnější, ale vlastně také nekontrolují tu situaci. Jsou nějakým způsobem jako handicapováni, jsou zbaveni nějakého podstatného smyslu. Zároveň Odysseus jakoby se
dostane do nějakého momentu jako řízené bezmocnosti. Takové, takže jako uchová si to panství nad přírodou i nad těmi rady, ale bez toho, že by cokoliv riskoval. Jo, a jejich zhodnocení a dojena zorganizování té situace zní jednoduše. Jak zůstává ujařmen na těle i na duši, u pána nastává regres. Žádné panství se dosud nedokázalo vyhnout zaplacení této ceny a to, že se pokrok dějin podobá kruhu, je částečně vysvětleno tímto zeslábnutím, ekvivalentem moci. Takže buržoazní moc, která je vlastně neuvěřitelně mocná v podmanění přírody, je zároveň moc nějakým způsobem sebedegenerující. A dojdu s Hrvěnem kladu otázku, kterou nechávají bez odpovědi, co se stane se sirénami. Víme, že jako řada kouzelných bytostí, jejíž kouzlo bylo obelstěno, tak zaniká, mizí. Pokud jsou sirény, a teď říkám jedno, co jsou, jsou minimálně přírodou a minimálně uměním, já mám tendenci trochu podezírat Adorna s Hrvěnem z ekofeminismu, zároveň těch jiných pasážů. To by pak nabízelo, že sirény jsou ještě někým jiným, ale nechci to teď úplně zabíhat. Každopádně, pokud jsou obelstěny, tak to znamená, že minimálně mizí jejich kouzelná moc, možná zanikají oni sami, nebo možná jsou nějakým vážným způsobem poškozeny. A jako to je něco, co to buržoazní panství nevidí a vlastně si ani neklade tu otázku. Vy asi víte, že jestliže Adorno s Horkheimem považovali za předzvěr, jako za takovej jako paradigmatický obrázek počátku osvícenství Odysea, že za jako vyvrcholení všech možností osvícenství považovali do Sáda a že jako ty bohatě prokreslené a jako složitě propočtené obrazy těch jako sádovských orgií vnímali jako vlastně pravdu a poslední dotažení tohoto principu. Oni nám obsáhle diskutují vlastně, ale nevracejí už se k té diskuzi, takže jako nám nedávají žádný klíč, kdo by vlastně byl v těch různých sádovských obrazcích a schématech tím pánem a tím rabem. Samozřejmě víme, že tam jako nějaké sociální rozdíly titulatury hrály strašně významnou roli. Zároveň to, co je pro Sáda, na Sádově zajímavé, je vlastně ta totální uniformizace, totální jako slití všeho. Všechny otvory mají stejnou funkci, všichni lidé jsou vzájemně v těch schématech zaměnitelní a tak dále. Takže otázka z městy se z jistého hlediska nestávají v tomto kontextu všichni těmi raby, což ale neznamená, že by se tam rušila ta pozice sociální moci, jenom má úplně jako jiný smysl. Já už asi skočím k těm dvěma pasážím, kde se k Hegelovi a Adorno s Horkheimem vracejí v závěru. A jsou to vlastně dva fragmenty ke kritice filozofie dějin a člověk a zvíře. Já to schrnu, jako ten první schrnu úplně, ačkoliv explicitně nejvíce jmenuje Hegelovi, schrnu ho úplně jednoduše, je strašně bezmocný. Jako vlastně ta kritika je strašně tvrdá, ale jakoby se přiznávala totální bezmoc. Jo? Vlastně jako říká, že působí násilně, když někdo do dějin projektuje pojmy svobody a spravedlnosti, a že to vlastně vysušuje z těch dějin nějakou jejich jako základní krutost, ale končí to v takovém jako vlastně moralismu. Jako vlastně vůči Hegelovi příliš neargumentují, spíš moralizují. Spíš říkají, lest rozumu spočívá v tom, že z lidí dělá stále mocnější bestie, nikoli v navození identity subjektu a objektu. No, ta teze, jako, já možná schrnu tím, že podezírám, že tam čtu bezmoc, ale ta teze má argument. Ta teze v podstatě říká, že
A jádro té kritiky není v argumentu, jádro té kritiky je v otřesu. Jádro té kritiky je v tvrzení, že Hegel vysušuje z dějiny hrůzu, vlastně nás čím disponovanými tu hrůzu nějakým způsobem zahrnout do nějaké racionální konstrukce. A to nás vede k poslednímu fragmentu, kde se objevuje spousta jmén, ale Hegelovo jméno nikoli, ale přesto je tam podepsán způsobem, který se nerozeznáme. Je fragment člověka zvíře, kde je ten, který je vlastně celý založen na jako popisu zvířete, jako nepojmového bytí, bytí, které sice se dá naučit, slyšel na jméno, ale to je tak jako maximum. A toho, jak jako brutálně a drasticky, exploatorsky k němu, jako to osvícenská civilizace přistupuje. A říká, to nejděsivější vlastně je, že kdo se vzdal toho, aspoň částečně, nebo aspoň otevřel tuhle otázku, tak byl nacista. Takže člověk jakoby si, člověk jakoby si musel vybrat mezi Göringem a I.P. Pavlovem. Jo, mezi nacistou, který teda zároveň jako je nějakým způsobem citlivý k ochraně zvířat, a mezi mude, jako mezi, a útočí na osvícenství mimo je, a je nějakým způsobem schopný do toho útoku integrovat i tuhle tu nejmenší otázku. A mezi někým, kdo prostě je na straně osvícenství a pokrpu a projevuje ho tím jako tou vivisekcí vlastně. Zapojuje vivisekci. A tohleto dilema vlastně na takový nejhlubší úrovni odráží ještě jiný dilema, který on přičítá Hegelovi. Intelektuál, a to je dilema mezi, jako, týkající se vztahu k moci. Intelektuál, jehož myšlení by nebylo spjato s žádnou účinnou historickou silou a ke své orientaci by neužívalo ani jednoho z pólů, k nímž je nasměrována industriální společnost, by ztratilo substanci, jehož myšlení by nemělo půdu pod nohama. Rozumné je prý skutečné. Kdo se na něm nepodílí, říkají i progresivní lidé, prý nepomůže vůbec nikomu. Všechno závisí na společnosti, i to nejpřesnější myšlení se musí upsat silným společenským tendencím, nemá-li se stát pouhým rozmarem. Toto chápání spojuje všechny obhájce reality. Hlásí se k lidské společnosti jako k masovému čachrářství v přírodě. Slovo, které nesleduje cíle nějaké odvětví této společnosti, probouzí nezměrný hněv. A to mě nasměrovává k mému druhému podezření, které se týká toho, co Adorno s Horkheimerem v dialektice osvícenství nepíší. Sice ta otázka zní, není pro ně Hegel nakonec tím odizem? Nenechal se jako připoutat ke stěžni, ať už je tím stěžním moc, nebo jeho teorie dějin. Víme, že ty metafory jsou u nich multifunkční. A které mu jako umožňuje vystavit se historické realitě a tím získat nějakou jako přednost vůči jiným typům filozofie. A vlastně vypreparovat z té historické reality tu hrůzu. Je to podezření, pro které nemám žádný doklad. Asi to není pravda, ale mohla by být. Děkuji za pozornost.